Mapa. Poté mám další mapu, jdeme. Takže asi vidím jeden ostrov na mapě. Hej kluci, kde jste? Já už jdu. Tady pod, hej, kde jsi, kosatci? On se nám ztratil. Zombíci, že tě žerou v té jeskyni. Že tě tam žerou v té... Au, kousl mě do krku. V té vesnici tě tam... musíme tě zachránit. Já jsem říkal, že to jsou kanibalové. Au, vyvrťte se asi kotník. Už si je dál? Já už ti otekám na pomoc, kde seš? Tady tenhle ten škrtí face. Už jsem u pota. Jsem u pota. Zachránili jsme tě. Jo, děkuju. Je brambora. Je, srpice. Poté jde, Já jsem se tam tak bál. poté jdeme. Oni tam, ty zombíci tam pustili vítr, tyvo. Fuj, Kde jste, kluci, se to nedalo dejchat. kde jste? Tam vypustili plyny. No pojď, jdeme. Kosu, Jdeme. Kus. Ano, kde jste? tady. U brány vesnice. Poté, Vezmu si nějaký louče. Jasný. Vidíte ten bug? Jdeme. Zuru za dobrodružstvím. Jau. au, Hele, jeskyně, tu prozkoumáme. mají stěnou zdá. To není jeskyně. Vypadá to tak. Jdeme, hoši. Hluboký